Ahoj, vítejte pod lupou. Já jsem Káča a miluji skincare a dekorativku. Dneska si chystám do Karlína na akci, jelikož značka Pericon MD bude představovat svoje skincare novinky. A tak jsem se rozhodla, že se s váma dneska namaluju a když to půjde, tak vás vezmu i sebou a ukážu vám tady nějaký mini vlog z té akce. Já jsem byla v drogerce, nakoupila jsem tam nějaký novinky, co mě zaujaly, tak si je dneska společně vyzkoušíme. Já už mám hotovou skincare, nicméně jsem zjistila, že se mi začíná drolit na tom obličeji. Já teď zkouším novou kosmetiku a něco si spolu očividně nesedlo. Tak doufám, že se mi nebude drolit celý ten make-up. Začínat budu jenom na osvěžení tadyhle s tou vodou od značky Isana, to je privátní značka drogerky Rossmann. Nazývá se to Wasser Spray Aloe Vera. Je to teda voda, která obsahuje navíc hyaluronku a aloe vera. Není to termální voda, ale musím říct, že mi tenhle ty vody vyhovujou. No a pojďme se vrhnout na první produkt. A teďko v drogerkách nebo všeobecně dost frčej tadyhle ty fluidy rozjasňující, který mají úplně lehoulinký krytí, můžete to použít i jako krémovej nebo tekutej rozjasňovač. Prostě tadyhle ty jakoby báze, lehký, s rozjasňujícím efektem. Já už jsem jich pár zkoušela, teďko jsem si pořídila. Tuhle je od značky Rimmel a nazývá se Multitasker Better Than Filters. A je to primer, highlighter plus glow booster. Ve velikosti 30 ml. Odstín jsem si vzala 002 Fairlight, protože když jsem si je tam porovnávala vedle sebe, tak na mě je tenhle trošku tmavej, ale ta 001 je strašně světlá a ve chvíli, kdy ten produkt má, i když minimální krytí, myslím si, že už by to na té pokožce v té takhle světlé barvě nevypadalo dobře. Tohle je ale opravdu, i přesto, že to je Fairlight, tak na mě poměrně dost tmavý. Já už jsem tenhle produkt používala, zkoušela jsem ho zapracovávat houbičkou, štětcem, rukama. Zjistila jsem, že se mi to na té pleti prostě nelíbí a ideální je pro mě, jak se mi to fakt líbí, míchat to s make-upem. Takže to dělám tak a make-up, který dneska budu používat, tak je, a už ho dodělávám, od Fenty, Ease Drop v odstínu 2. Je to Blurring Skin Tint. Je fantastický. Takže já to dělám tak, že asi vždycky tenhle produkt, který má takovouhle pacičku, ten aplikátor je dobrý, nanesu. Jak můžete vidět, tak je to na mě tmavý, nebo tmavší, než je moje pleť. A následně vezmu make-up a prostě ho přidám. A tadyhle produkty, ale tak to už u mě znáte, zapracovávám houbičkou a fakt miluju tadyhle tu hubku od The Real Techniques. Já jsem si myslela, že mi nebude vyhovovat, protože ona je to taková ta, co má jako minimální pory, když je suchá, tak mi přijde, že je trošku jako chlupatá a většina takovýchhle houbiček mi dělá efekt strašný masky na obličeji, že to nedokáže zapracovat do těch pórů a hrozně to sedí na pleti. Zvýrazňuje to vrásky, prostě to nedokáže zapracovat do té pokožky a je to třeba lepší na používání pudrových produktů za sucha, než za mokra na krémový, ale tahle je prostě geniální. Většinou začínám na čele, má to jednoduchý důvod, že ta houbička za začátku nasaje toho produktu docela dost, než se tím prvním nasátím jakoby uzavřou ty pory, ucpou a už to tolik nenasává a jelikož čelo já mám úplně bezproblémový, tak tam nepotřebuji žádný extra krytí a můžu si dovolit toho produktu použít míň. Kombinace právě těchto dvou produktů mi zajišťuje to, že ta pokožka je lehce sjednocená, ale zároveň opravdu nádherně projasněná, úplně jak diskokoule, což samozřejmě potom stáhneme pudrem, ale skrz ten pudr bude prosvítat ten přirozený jas té pokožky a za mě to takhle spolu vypadá geniálně. A jak můžete vidět, tak ta pokožka je opravdu jako úplná diskokoule. Projasněná, lehce natónovaná, žádný velký krytí, žádný efekt masky. Podle mě to vypadá úplně geniálně. Samozřejmě pokud máme na obličeji někde místa, který bychom chtěli víc
zakrýt, tak můžeme použít korektor. Na to já použiju z té samé řady Rimmel The Multitasker Concealer. Mám ho v odstínu 0,25 Rose Ivory a je to úplně geniální korektor. A vlastně nejlepší korektor z drogerky, jaký jsem vyzkoušela. Jediný, který mi vyhovuje dost obdobně, tak je od NYXu. Bear with me. Jo, ten s tou pumpičkou, ale mě tam prostě sere ta pumpička. No a klasika, zase to zapracuju hubkou. Základ máme a za mě fakt super. Tohle je prostě kombinace, která mě se osvědčila, strašně se mi líbí. Já jsem původně chtěla dělat na ty novinky z té drogerky nějaký first impression, ale ve výsledku mi přijde, že je daleko lepší si k těm produktům najít nějaký svůj vztah a to, jak je používat, protože kdybych dělala first impression, tak tady budu z dost věcí zklamaná, ale prostě každý se musí naučit ty produkty používat tak, aby jemu vyhovovaly. Produkt, ze kterého jsem docela zmatená, tak je od Maybelline Sun Kisser Blush. Vypadá to v podstatě jako lesk narty, má to aplikátor takovejhle a co se o tom produktu píše je, že se jedná o kombinaci tvářenky a bronzeru s přidaným vitamínem E pro vzhled jakoby sluncem políbané pokožky. Já jsem si vzala odstín 03 Sol Search a nejsem si úplně jistá tím, co tento produkt vlastně dělá. Já bych skoro řekla, že to nemá s bronzerem ani tvářenkou nic společného a je to v podstatě rozjasňovač, což dobře. Já si ho dám, musím si ho dát hodně, jinak není vůbec vidět podle mě. Takže si to ukážeme na téhle straně. Pokračuju hubkou. No a ve chvíli, kdy ho zapracujete, tak vypadá takhle. A řekněte mi, jestli jsem slepá, ale já prostě nevidím absolutně žádný rozdíl. To znamená, že jestli co, tak to dodá trošku lesku, rozhodně ne vůbec žádnou barvu. Za mě tohle není ani tvářenka, ani bronzer, ale prostě když už, tak rozjasňovač. Nevím, říkám, možná jsem slepá, možná to nevidím, ale jestli vy vidíte nějakou barvu nebo nějakou změnu na té pokožce, tak mi to napište do komentářů. Já si nemůžu pomoct, ale tenhle produkt prostě nedělá nic. Přesouváme se zpět k mým novinkám ze Sephory, který už jsme si ukazovali a budu pokračovat od značky By Mario a jedná se o Soft Sculpt Transforming Skin Enhancer. To byl ten strašný název. Pod stínu Light Medium a prosím pěkně. Projekt Pen u tohohle produktu dlouho mi teda nevydržel a musím říct, že ve chvíli, kdy se vám prostě udělá už ta díra v té pánvičce, tak se blbě ten produkt bere, protože máte prostě pocit, že uprostřed toho štětce nic nemáte a pak si takhle děláte takový dva pruhy. Ale tenhle produkt já miluju, což je na něm vidět. Štětec. To je jediný, kdy mě uvidíte používat štětec na krémový produkt. Ale tady můžete jasně vidět, že tohle je úplně geniální produkt. Úplně geniální bronzer lomeno skin enhancer, co vám prostě dodá stín, tvar, život do toho obličeje. Tohle je fakt geniální produkt. Pokračujem pudrem, tady nemám nic novýho, zůstávám věrná mému Pond's BB Perfect Radiance Translucent Facial Powder. Jedná se o thajský produkt. Doufám, že nekecám, ale myslím si, že je z Thajska. A je to v podstatě BB pudr, to znamená, že ten pudr má jako lehký krytí, ale krásně rozostřuje pory na té pokožce, vypadá extrémně přirozeně a zároveň nevysušuje moji suchou pokožku. Taky se mi líbí, že prostě pod ním je vidět lehce ten přirozený jas té pleti. Schválně si to ukážeme. Má teda dost blbý to aplikování tím, že je jak dětský pudr, že otočíte, tady se vám otevřou ty dírky a nemáte to kam nasypat. Takže já klasicky používám prostě víčko od jiného pudru. A taky musíte být opatrný s tím množstvím, protože samozřejmě se blbě vrací zpátky tím, že má ten aplikátor takový, jaký má. Ještě zkontroluju,
jestli mi úplně neskrýsoval ten korektor. Tohle z toho, pokud děláte, tak je ideální to dělat prstem, protože dokážete v tom místě ten korektor rozehřát tou tělesnou teplotou, zároveň teda jak se hezky vpije do pokožky, tak zároveň lehce snížíte to krytí, aby to nepůsobilo jako maska a nezalízalo to do vrásek během dne. No a pojďme mrknout na to, jak vypadá ta pokožka po zapudrování tímhle BB pudrem. To nejdřív ukážu na jedné straně. Tady můžete vidět rozdíl, že pořád ta pokožka je přirozeně lesklá, spod toho pudru vychází ten lesk, ale už to není takhle extrémně až jako mastnej efekt, mastnej vzhled. Základ pleťovky máme tak, abych nebyla úplně plochá, takže se přesuneme na rty a budeme zkoušet plampovačku od značky Maybelline, nazývá se Lifter Plump a údajně to má být úplně nejpálivější plampovačka, která má pálit ještě víc než od NYXu Duck Plump, který je fakt hardcore. Tadyhle z toho obsahuje teda chili extrakt a já jsem se ho vybrala v odstínu 003 Pink Stink. Musím říct, že ten odstín je nádherný. Je ten lesk i docela pigmentovaný a zkoušela jsem ho už několikrát. Ve chvíli, kdy kvůli tomu pigmentu si dáte tu vrstvu výrazně tenčí, nepálí tolik. Když si dáte větší vrstvu, pálí jako kurev. A je to dost drsný. Mně se ten odstín vlastně asi úplně nelíbí tím, že je opravdu hodně, hodně Barbie Pink. Já jsem si nemyslela, že bude až takhle pigmentovaný. Ale dáme si ho ve větší vrstvě, abych měla ty rty pořádně prokrvený. A... Bože, ta barva... Na mě je to možná fakt moc pink. Jinak ten aplikátor je skvělej. Ale to je docela moderní v poslední době dělat ty aplikátory takhle jako větší. Musím říct, že se to na ty rty líp nanáší. Mě na těchto plampovačkách, jako byl NYX Duck Plump a tadle, asi nejvíc vadí fakt, že ještě předtím, než vás začnou štípat ty rty, tak vás extrémně pálí v puse. Okamžitě, jak jsem to nanesla a začala na vás mluvit, tak se mi to dostalo do pusy a pálí mě jazyk jako blázen, takže tohle je takový nepříjemný, že máte pocit, jak kdybyste opravdu snědli něco pálivého, dostává se to až do krku. Ale odezní to, samozřejmě dřív než ta bolest těch rtů a už to začíná štípat. Zatím budeme pokračovat pleťovkou, protože máme za sebou jenom krémové produkty. Já si vezmu ještě od Glowish by Huda Beauty, tady ten Soft Radiance Bronzing Powder v odstínu 01 Light. Jinak jsem se doslechla, že tady ta značka hudácká Glowish by měla končit. Což mi přijde škoda, protože třeba tady ten bronzer je podle mě úplně fantastický. A je opravdu světlonkej a já s ním jenom lehce dodám bronz do té pleti, protože přece jenom ten Skin Enhancer já mám v trošku neutrálním až jako lehce studeným odstínu, tím, že jsem studený typ, tak jenom aby měl ten obličej lehce barvu, protože už je venku vedro a krásně, tak už se člověk snaží víc bronzovat než konturovat. A je opravdu úplně soft tady ten produkt, jak vidíte, jak je to úplně jemňonký. Což třeba v drogerce mám občas problém s tím, že i když si vezmu ten nejsvětlejší odstín bronzru, tak je na mě prostě moc tmavej. Co se týká toho lesku, je extrémně nekomfortní. Počínaje pálením rtů a končí tím, že mě pálí celá ústní dutina a krk. Ale chápu, že to je princip těch plampovaček, bejt co nejvíc chili, aby co nejvíc prokrvily rty. Začíná to být docela kontraproduktivní, trošku se bojím, jaký plampovačky přijdou, protože mám pocit, že se ty firmy předhánějí v tom, která bude víc pálit a prokrvovat. Trošku se bojím, že tak 2 měsíce a bude se nám kouřit od držky. Nicméně pokračujeme tvářenkou a rozjasňovačem. Mám tady tyhle dva produkty od Essence z jejich limitky Got a Crush on Apricots. Tvářenka Aura Blush je v odstínu 01 a ten název je geniální. Abraka d'Apricots. Úplná fantazie. Rozjasňováč mám v odstínu 01 a tady nepíšou tuším název. Ale začneme teda tvářenkou, která je teda meruňková, ale ty odstíny, které v ní jsou,
jsou od tmavě oranžový, která je vlastně na kraji a trošku uprostřed po takovou až jako pudrovou barvu. Takže ta tvářenka rozhodně není nějak výrazně pigmentovaná, což mi ale vůbec nevadí. A opravdu dělá naprosto nádherně šťavnatou pleť. Jak vidíte, tak to není nic extra pigmentovaného, ale dodá to jenom takovou tu šťavnatou barvu do té tváře. Krásně se to spojí s tím bronzerem. Vůbec to není nic přehnaného, ale na takový ten typ make-upu, no make-up, make-up je podle mě fantastická. No a pojďme na rozjasňovač, který je taky v těch lehce meruňkových tónech. A nanášet ho budu tady len s tím vějířovým typem štětce. A musím říct, že ten rozjasňovač fakt hezký. Relativně bych řekla i přirozený, nejsou v něm žádný velký třpitky, jenom to dělá takový celistvý lesk. Líbí se mi to, tahle limitka se povedla a jako Essence a Catrice opravdu v poslední době docela válej. Kdy si myslím, že pokud chcete kvalitní produkty, už opravdu nutně nemusíte sahat po té high-end kosmetice. I když je pravda, že je větší pravděpodobnost, že šlápnete vedle v drogerce než v parfumerce, ale ani to už není dneska úplným pravidlem. Přesouváme se na obočí a já, abych byla upřímná, tak si začínám zase ujíždět na takovém tom dost vyplněným a ohraničeným obočí, než na takovém tom liftnutým a rozcuchaným. Nevím proč, ale prostě se v tom začínám zase cítit dobře a po dlouhý době se vracím i k pudrovým produktům. Mám tady od Berry M Brow Kit v odstínu Dark a obsahuje vosk tmavší hnědou až do černa a světlejší hnědou, přičemž budu používat tuhle hnědou a je strašně tmavá, ale mně se to prostě líbí. Takže nejdřív se obočí pročešu. A budu na to používat od Jazzup takovýhle skosenej štětec, je to 317 Winkliner a je na to úplně geniální. Já se vám pokusím to obočí nějak zdokumentovat, ale nevím, jestli se mi to úplně podaří. No a potom už prostě pokračuju ve vyplňování a tvarování toho obočí. Ve chvíli, kdy mám takhle vyplněný to obočí, tak si ještě vezmu tušku na obočí. Tady dlensta je od Maybelline Express Brow v odstínu Deep Brown. A dokreslím si s ní lehce ocásek obočí, protože tam mi ten pigment drží hůř, vzhledem k tomu, že tam mám míň chloupků. Ta tuška je lepší. A následně si beru opět od Maybelline tu jejich tušku Build a Brow. Je to v podstatě na jedné straně jakoby štěteček, jako linka, řekněme, kterou se dá vláskovat a na druhé straně gelík, který už mám teda zašpiněný od toho, jak ho používám, že ho přesto zabarvený obočí. No nicméně, teďko si vezmu teda štěteček, což teda fakt nevím, jak tady udělám na video, a lehce si vykreslím chloupky v té přední části. Tak já, dodělám si druhý obočí a hned jsem zpátky. Kéž by to bylo takhle rychlý i v normálním životě. Každopádně, co se týká plampovačky, tak ta už mě přestává pálit v puse, ale na rtech to teda pořád dost bolí. Já přemýšlím, čím budu pokračovat. Já si dneska nechci dělat stíny, ale vezmu si asi ten Glowish by Huda Beauty Bronzer. Nějaký štětec. Vezmu si nějaký takovýhle blendák, to je zrovna Jazzup 227 Look Soft Definer. Ten bronzer naberu trošku toho stínu a jenom lehce zvýrazním záhyb oka. Takže tady se jako nekoná žádný dramatično, to je jenom pro nějakou jako definici toho oka. Teď mi tady začne dítat masařka. Záhyb mám trošku definovaný, tohle mi úplně bohatě stačí a pokračuju linkama, opět jsem si pořídila už další balení. NYX Epic Incliner jsou to nejlepší linky z drogerky. A jsem zvědavá, jestli se mi podaří vám nějakým způsobem natočit, jak si maluju linky. Upřímně moc nevím, jak to udělat, ale pokusím se. Vždycky začínám tím, že si udělám tu spodní linku, v podstatě ten zobáček. Následně si nechávám otevřený oko
koukám se před sebe a s tím otevřeným okem spojím ten konec s vlastně tím horním pohyblivým víčkem, jakoby s řasama. No a tady můžete vidět tu linku, jak vypadá na otevřeném oku, ale i na zavřeném. Linky jsou na světě a ano, každá je úplně jiná, ale já mám extrémně asymetrický obličej, takže mým cílem je mít obdobné linky. Nevěřím tomu, že se někdy dostanu do situace, kdy se budu snažit je mít stejný, protože tak daleko já ještě ve svém vztahu k linkám nejsem, ale myslím si, že to není nějak dramaticky odlišný. A nedostatky dost často zakryje řasenka. V lepším případě, pokud jste se úplně netrefili, tak umělý řasy, nám bude dneska stačit řasenka, a to z toho důvodu, že od Maybelline jsem vyzkoušela Lash Sensational Firework. Neskoušela jsem tu panoráma, v podstatě teďko vyšlo docela dost řasenek, který mi úplně utekly. Tuhle jsem se rozhodla vyzkoušet, protože jsem si říkala, že to prostě... Měla jsem jako tucha, že bude dobrá, ale že bude až takhle dobrá. A i ty moje příšerný řasy dokáže až takhle nařasit. To jsem nečekala. Je to geniální řasenka, je daleko lepší než Sky High. A to Sky High jsem milovala. Už chápu ten název Firework, protože ona dělá úplně vějířek těch řas, jako když se rozprskne prostě nějaká světlice, jak se tomu říká, to není světlice, ohňostroj, prostě. No a je geniální. Takže si dáme tu. Přijde mi, že nejde moc vrstvit ta řasenka. Rozhodně bych neřekla, že má nějaký zahušťující efekt, ale pročesat, prodloužit a oddělit řasy umí neskutečně. Ještě než se přesuneme na rty, tak bych chtěla udělat na očích jeden takový detail, který v poslední době dělám každý den do práce a miluju ho. Mám tady od značky Black Rouge, což je ze Stylevany, takovýhle třpitky, v podstatě v gelu. A já si je strašně ráda nanáším, ne do vnitřního koutku, ale na první třetinu jakoby spodního oka, spodní linky. A ve chvíli, kdy prostě jste na sluníčku, tak se ty vnitřky těch očí fakt nádherně lesknou. Snažím se tam dostat hlavně ty třpitky, takže mě tohle to vždycky stojí nervy, protože se snažím tak jako vyhmátnout ty největší třpitky, co tam jsou pozad toho obalu. A následně to spíš tak jako otláčím, lepím a ono to prostě v různých úhlech, já nevím, jestli to bude vidět na té kameře, ale v různých úhlech prostě odráží světlo a je to úplně geniální. No a na závěr přicházíme na rty. Takže já si sundám tu plampovačku a musím říct, že ty rty jsou teda prokrvený a červený dost slušně. A budu používat lesk. Mám tady od Dioru jejich Dior Addict Lip Maximizer v odstínu 014, což je tuším macadamia. A je to lesk, který opticky naprosto fantasticky vyplní vrásky na rtech a tak. Má takový lehce mentolový nádech, ale rozhodně to není plampovačka. Spíš prostě ty rty dělá opticky takový plnější. Tohle je lesk, který je v takový dost neutrální barvě. Já bych možná snesla trošku s nějakým růžovým ještě jako pigmentem, že je na mě moc spíš jako na teplej typ pleti než na studenej, ale je úžasný. Skoro bych řekla, že ten lesk vypadá takhle líp na těch naplampovaných rtech, protože jak jsou prokrvený a červený a ten lesk je trošku polotransparentní, tak vytvoří spolu takový jako moc hezký odstín a přesně tam přidá trošku tý červený, toho červeného pigmentu, co mi v něm chybělo. A líbí se mi. Je extrémně příjemný na rtech, nelepí, krásně udělá šťavnatý ty rty, že opravdu tak vyplní tu jejich strukturu. Ty rty vypadají úžasně. Celkově bych řekla, že dnešní pleťovka a dnešní make-up se povedly. Za mě je tohle naprosto fantastický look, který je ženský. Hodí se v podstatě kamkoliv. Já si v poslední době strašně ujíždím na linkách, protože dřív jsem si je dělávala dost často a už mi to chybělo. Mám pocit, že mi to prostě dělá hezčí tvar oka. A vůbec i ta pleťovka je prostě taková lehká, letní, nic maskoidního, nic, co by mi tu pokožku nějak extrémně zatěžovalo, v čem bych se potila.
ty rty jsou jenom jako třešnička na dortu za mě. Já jsem dneska extrémně spokojená a fakt už se těším, až ten make-up vytáhnu ven mezi lidi. No a pevně doufám, že nevytáhnu jenom make-up, ale vytáhnu i vás, takže doufám, že se mi podařilo udělat nějaký záběry, nějaký videa, anebo případně aspoň fotky a pojďte se se mnou podívat na novinky Pericon MD. She got a body like a goddess, and she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. And if I'm really being honest, I know I could be everything she needs if she let me get on it. Yeah. So come here, baby, listen close, hold me tight, don't let me go. Girl, you know that I'ma want you all my life. Got so much left to do, except for falling in love with you. So I'ma let you keep me up another time. But please don't stay the night. Don't try to change my mind. Baby, please don't stay the night. Tak jo, máme za sebou líčení, máme za sebou novinky od Pericon MD. Já pevně doufám, že jste video dokoukali až do konce, pokud ano, budu moc ráda, pokud mi dáte palec nahoru. Určitě mi do komentářů nezapomeňte napsat, jestli se vám tenhle ten typ líčení na mě líbí a jestli jste taky tým Linky a milujete Linky. Pokud se vám líbí moje tvorba, budu moc ráda, pokud budete odebírat tento kanál a zapnete si zvoneček, ať vám neuteče žádný další video. Každým jedním novým sledujícím se mi otvírají dveře k tomu, aby moje videa vidělo čím dál tím víc lidí. No a jelikož práce kolem zpracování videa je rozhodně na několik hodin, tak bych byla ráda, kdyby tu práci mohlo vidět co možná největší množství lidí. Tak jo, ode mě je to pro dnešek všechno a já se na vás budu moc těšit zase příště. Do té doby buďte hodný, zdravý, hebký a čau.